ránko, priatelia. Deň číslo 2 sa začína. Deň je ako 7:30 ráno. A tak toto tu vyzerá. Kembuš je naplno. Motorky už lietajú. Dobre, takže usprchovaný. No, ideme po raňajky. Chlapi, dám sa tak ku vám. Lebo po včerajšku sa mi nedá chodiť pešo. To sú raňajky, míchané vejce. S úhorkou som ešte nemal kyslou. Je tam toho veľa na výber, ja neviem, klobása, rum si môžeš dať na ráno. Snídanie šampiónu.
Zakomplexovaný který vám nedal přednost, jebne do vás a vaše zdraví je prostě v***lý. Já to říkám i ve své občanské profesi. Během vteřiny se vám změní úplně život. A můžete se z toho p***at. A teď už ti dám slovo, tak to řekni, jestli se slyšíme. Radia, super, zvuk máme. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám jménem Motosrazu 155 ve spolupráci se záchrannou službou Karlovarského kraje a náš projekt Lepší být 6 doma než půl 6 v nemocnici. Vaše 2 ruce ho můžou vrátit zpátky do života a ve své podstatě to není ani tak jakože úplně moc složitý. Já samozřejmě chápu, že pro vás jako pro lajky, který se s tím nepotkáváte třeba 3krát do měsíce jako profesionální záchranáři, ale potkáte se s tím jednou za život, to ve své podstatě je hrozně nepříjemný. Vy během pár vteřin musíte vyhodnotit ten stav toho pacienta. Základní věc. Na tomhle se trénuje záchrana života. Jo, pokud někdo má jakože po 5. pivku na něco chuť, tohle není ono. Ne, jo? To je zase jiná andula, většinou na tému za 8 pětek si to objednáš, není problém. Ne, tohle ne. Aby zaklekli a budeme resuscitovat, jo? Je to úplně, říkám, neřešíme vůbec, jestli tyko dejchal, nedejchal, vůbec. Máme zástavu dechu a oběhu v tuhle chvíli a úplně přesně, jak by měla vypadat ta mechanická masáž, aby to opravdu dávalo smysl. Tak, úplně propnutý ruce, takhle jak máte, naprosto přímo kolmě dolů, protože v tuhle chvíli veškerou energii, kterou přenášíte do těch rukou, přenášíte na ten srdeční sval a vy ho začnete ve svým podstatě mačkat. Mačkáme ho 5 až 6 cm a takhle jedeme 100 za minutu. Je to super, jsme tady ve stínu, trošku pofukuje, ono to docela jde. Hop. A přesně, nepřestávat v té resuscitaci. Zorko, já tě, otoč se. Ještě, teď. Zůstaň stát ještě doleva, doprava trošku, doleva. Tady. Já jsem tady záměrně, a jsme rádi, že tě máme, prosím zatleskejte Zorce, protože to je Zorka a to je bezpečnost, to jsou airbagy, to je to, co jste teď viděli. A teď to bude pokračovat a Zorko, já ti dávám slovo. Děkuji, že jste přišli a fakt jako zrovna jako vy všichni, co tady stojíte, já si toho nesmírně vážím. 10 roků věnuju prevenci a bezpečnosti motorkářů a byla jsem součástí 6 roků kurzu Učme se přežít, kde jsme učili motorkáře jezdit bezpečně. Já se věnuju odškodňování motorkářů po nehodách. Poslední dobou jsem hodně často s motorkářema, který někdo sejmul, když jeli po hlavní. Nebyla to jejich vina, nejeli nějak extrémní rychlostí. Mám tam za poslední asi 2 týdny 4 mrtví. Bych apelovala na ty odstupy třeba na silnicích, na dálnici. Opravdu si je udržujte a dopřejte si ten komfort, mít ten reakční čas, abyste dokázali s tím něco dělat. Tohle není můj názor, tohle je fyzika a to se netýká samozřejmě motorkářů, ale nás všech. Zorko, můžu něco říct? Ano? Zase stojím tak blbě, že mi nevidíš. Tady jsem. Vlevo. A vidíte tu spoušť na té dálnici a jak říkám, tohle se děje i u nás, jo. Tak jenom abyste viděli, jak to vypadá a opravdu jsou to velmi, velmi smutné příběhy. Ten kamion začal najíždět proti těm klukům, proti těm motorkářům do toho protisměru. A snažil se podél těch svodidel ještě rychle projet, hledal, kde nechal tesař díru a jel do toho jediného jako exitu, který tam ty jeho oči viděli. Bohužel teda to nestihnul a došlo k nárazu, protože ten konec toho návěsu ho zablokoval. On si to uvědomoval, co se děje, byl při vědomí, chtěl vstát, jenže už k němu přibíhali ty jeho kamarádi, říkali, že se nehejbe, že trefil kamion, ať zůstane ležet, adrenalin dokáže tlumit bolest. Když se vám stane, prosím vás, nehoda, co se týče toho odškodnění, důležitá věc, prosím vás, když tam je ta motorka, když je tam to auto, když je to jako, jde tam opravdu o zdraví, i když se cítíte dobře, i když si myslíte, že vám něco není. Pokud vy nezavoláte policii při té nehodě, když je tam podezření na nějakou újmu na zdraví a pokud nemáte lékařské zprávy, není co odškodňovat. Prosím vás, takže nehraďte si na hrdiny a jděte do té, nechte se odvízt tou záchrankou, protože to vám tady kluci vlastně potvrdějí, jo, že když vás odveze záchranka, tak oni vás protočí celým tím kolečkem veškerých možných vyšetření, jo, a máte to jako velký komfort. Máme jen jedno tělo, to nás nosí celý život, máme jen jedno zdraví a většinou si tu jeho hodnotu uvědomíme až ve chvíli, kdy o jeho část funkcí přijdeme. Jo, a tohle to všechno může opravdu změnit jako vteřina. Takže neříkám to proto, abyste přestali jezdit na motorkách, abyste se na to vyhulili, ale říkám to proto, abyste si svýho života opravdu vážili
a před každou jízdou, abyste si vzpomněli, že radost jízdy je sice krásná věc, ale vrátit se domů po svých k těm vašim bližním je prostě nejvíc. 3, 2, 1, jedem! Hovado! Tak jo, Míra Frey! Skuter, který má 1,5 koně! Ano, ale i 1,5 koně stačí k tomu, aby byla zábava. Abyste se mohli naučit nějaký tričky. A zároveň pobavit publikum Míra Frey a jeho zkrácený jezevčík, jak my tomu říkáme. Tak co, pojede to popředním, vyburcujte ho! To je Superman! Pojď! To je strašný! Tak, ale ruce nahoru, jdeme na to, Special Brothers! Tak, bráko, 3, 2, 1 a vy ruce nahoru teď! Tak, každá taková soutěž má pochopitelně svá pravidla. Hezky, začal z hurta. Shuffle 360, hodnotí se kategorie, jako je wheelie, jízda po zadním stopí nebo jízda po předním kole, drift and burnout. Hodnotí se 4. kategorie, což je akrobacie. Hodnotí se také flow, neboli návaznost jednotlivých triků na sebe. Každý jezdec má v kvalifikaci 3 minuty na to, aby předvedl to nejlepší, a v semifinále a finále to bývá na velkých soutěžích až 4 minuty freestylové jízdy. Tady vidíte opravdu dynamický provedení. Velmi důležitý je, že ten jezdec rychle navazuje trik za trikem. Všimněte si, že jde z jízdy po zadním hnedka do driftu, z driftu hnedka do jízdy. Každá sekunda se počítá, každý trik, jeho technický provedení a také trik jako takovej. Porota hodnotí takovou soutěž, vždy hodnotí porota, která má 4 až 8 porodců, záleží, jak velká světová soutěž to je. A pochopitelně je to velmi nejenom kategorický, ale i pocitový sport, kdy se hodnotí podle toho typu a stylu. Nádherně roztočený spiny v té jízdě nebo v kategorii jízdy pozadím by to byl trik velmi vysoce bodově hodnocený. Nejenom za tu technickou náročnost, ale také za rychlost a provedení. Soutěž je také rovněž velmi důležité využívat jezdeckou plochu v její celé šířce i délce. Krásně! Stojka bez sviči na nádrži. Také v kategorii akrobacie. Switchback burnout, další velmi náročný trik. Wow! Naprosto čistá nádherná jízda. Krásná ukázka, díky moc! Zkusme ho podpořit, on říká, zkusím vylízt nahoru, což je trik, který trénuje už asi 3 roky, moc se mu to nedaří a zkusí to tady před vámi švihnout, protože o tom je stunt riding, nejsou to jenom krásný povedený pokusy, ale je to spousta nepovedených triků a pádů. Pojď, dej tam tu nohu, hezky, udrž to! Pojď, udrž to, hezky! A je dole. Hondu, přivítejme ho velkým aplauzem, Míra Frey! A ten rychlý, dynamický, agresivní styl. Míra Frey je pilot, který začínal mezi lety 2004-2005, začínal teď dobře, poslouchejte, na svojí číze 105 na 7. Opravdu je to světová špička. Tak mu dejte trochu vibe. Míra Frey! Kdy opravdu se nás ještě mluví. Ještě, ty jsi z Polsky. A kurva. OK. Děkuji bardzo, děkujeme moc, naprosto těsná výječka, takzvaný cycle wheelie proti sobě, hezké. Tak pojďme, společná stůjka na hlavě, neboli headstand.
Tak, ne, že mi někdo zatáhne za plyn. Ale to byste hladný, ale... A máme pár otázek. Třeba už tam máte na hezku. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero.
krása. Dáme si ešte potom ďalší deň a už sa budeme baliť pomaličky, škoda.